Takže zdar lidi, to a dnes si to něco řekneme k Alešovi a Bibi. Aleš a Bibi spolu budou chodit, Aleš má jedno velké tajemství a vypadá to, že z Bibi bude pěkně manipulovat, tak jako kdysi dan. V téhle lince se má totiž řešit manipulativní chování. Každopádně uvidíme, jestli ho Bibi prokoukne, což nejspíš prokoukne a jestli do toho bude nějak zapleten Marek, když už spolu po letech mají taky dělovou linku. Každopádně tohle dělové lince bude nejvíc Aleš, Sandra a Bibi. Či bych chtěl moc poděkovat všem členům za jejich podporu, moc se to vážím. Takže zatím zdar, u dalšího videa.